Tidou. Ok, tak můžu. Ty kokoté, jsi debil, já natáčím. Jednou jsme postříkali, ale bylo to bez začátku, tak bychom měli natočit ten začátek, je to trochu rýho. To ještě chlapci netuší, co čeká. Dneska bude sprchování. Dneska bude dvojité. Uděláme to znova. Oni řekli, jo, klidně my si sedneme tak, jak jsme byli, natočíme začátek, aby to video dávalo smysl a nahrajeme, jako že to děláme znovu, ale my to děláme dopravdu. Takže second chance, bro. Tu. Tady máme hadici. A rychle. A čo pijeme? My pijeme rum a Bugatti bum. Do pilečko pije, veselo se žije za pardem domů. Do pilečko pije, veselo se žije za pardem domů.